olympionici veteráni, kteří pro svoji zemi získali jak na letních, tak i zimních olympijských hrách řadu medailí, dorazili do rezidence primátorky. Ta se s nimi pobavila o jejich radostech, ale i starostech. Jako samozřejmě je to velice důležité, abychom se potkávali s lidmi, kteří reprezentovali naši zemi a o které se bohužel ten stát nestará. Na rozdíl od ostatních států okolí, ty dostávají rentu, tam dostávají rentu, tady nedostávají vůbec nic a to je v podstatě ještě něco, co bych chtěla jako do konce mandátu zařídit. Primátorka by tak chtěla toto téma řešit s vládním zmocněncem pro sport nebo i s premiérem. Mezi hosty nechyběly úspěšné gymnastky, tenisté, atleti nebo třeba hokejisté, kteří předali primátorce nový dres hokejové reprezentace. Podle sportovních veteránů jsou nejčastějším tématem diskuzí nemoci všeho druhu. Všichni vzpomínají na ty své sporty a já zase jako na ten svůj a člověk se vždycky něco nového doví. Samozřejmě v tomhle věku vždycky už přijdeme k těm nemocem, ale snažíme se vzpomínat i na ty dobré věci, takže různě vzpomínají na děti, na vnuky. Většinou už teďka každý mluví o těch různých nemocech. Ale minule jsme vymysleli, že kdo řekne něco o nemoci, tak platí panáka, ale nakonec bychom byli už za 10 minut ožrali, tak museli jsme to zrušit. Primátorka by ráda, kdyby se podobné setkání s olympijskými legendami stalo tradicí. Lukáš Kubát, Televize Praha.